razila 3, tak milí přátelé, kteří máte výdrž, a vytrvalost, děkuju a ať žije nedělní větrné koša odpoledne na fontáně. Já moc vítám Josefa s Maruškou, manželé, chce se mi říct, zasloužilé manželé, žijou částečně v Austrálii, částečně v Česku a jak už bylo avizováno, oba mají krásný vnitřní duchovní život a Josef to prokládá četbou Edgara Caseyho. Má dobrou paměť a hodně si toho pamatuje. Je zapáleným řečníkem a diskutérem a často používá příměry a vlastně vědění tohoto fenomenálního amerického jasnovidce, léčitele. A jenom krátce řeknu, že existuje opravdu takový malý příběh, že já si to neodpustím, já to řeknu. My jsme se seznámili přes Lucii Donátovou a Rudu Špačka, což byly v počátcích košárny velké posily a skvělí lidé, což jsou stále, akorát zase už prostě ty cesty hod někdy vedou jinudy. Ruda je, chtěl jsem říct šafář, ale on je farář. Ale on je vlastně farář, je šafář lidských duší. Takže to je vlastně taky pravdivé. A Lucii to na její intenzivní duchovní pouti zaválo k Mariánu Kufovi do jeho institutu Krista Spasitele ve slovenských Žakovcích, kde zhruba 2 roky odváděla obrovskou práci s těma lidma tam, bezdomovcema, a které lidma propuštěnýma z vězení, kterým dává Marián Kufa s boží pomocí druhou šanci. No a oni mi tehdy řekli, my jsme se seznámili se strašně zajímavýma lidma někde v Jeruzalémě. A ten Josef, on tak krásně mluví, to by bylo tak úžasné někdy ho dostat na košárnu. A tak já jsem si vzal na Josefa telefon a byl to můj první historický telefonát, už před takovýma dobrýma 5 rokama. A 6, 7. A prostě v roce 1914 jsem zatelefonoval Josefu. Já jsem dělal migraci. A tak jsem to jako řekl Josefovi, že máme takový kanál, tehdy se to ještě muselo hodně vysvětlovat, a že by bylo dobrý, kdyby se podělil a odříkal, no tak to nepřichází v úvahu, já jsem plachý člověk a já prostě své vědění miluji, ale prostě já nebudu nikde vystupovat. A říkal, rozumím, chtěl bych ale říci, že děkuji za toto vysvětlení, ale že ho nepřijímám. Protože, když tak mě pak Josefe upravíš, to samozřejmě už je to 7 let, ale já mám tuto verzi toho telefonátu. A řekl jsem, já vycházím z toho, že jsme v době, kdy ten, kdo ví nebo zná, se má dělit. A že to není o egu, není to o tom, že ukazuju sebe, že sebe vyvyšuju, ale je to o tom, že v době, která je přesycená informacema, v době, kde se kvalitní mísí se žvatlavým a pro člověka na začátku je těžké se orientovat, na začátku duchovní cesty, prostě kdo má co říct, by měl co říct. A Josef odpověděl, no, přiznám se, že mě vaše nepřijetí mého názoru zaujalo a budu o tom uvažovat. Kam můžu ještě zavolat? Ano, tak. Přeskočím to, Josef má asi 100 videí na YouTube, nebo 50 určitě. Něco jsme natočili spolu i s Maruškou, byl řečníkem i na košárnách, a protože se dál přátelí s Rudou, tak i Ruda s tím natáčí různá videa. Myslím, že jsme říkali, jinak vaše jméno, tvoje jméno je Josef Jarda, ale vžilo se označení pan Josef, takové archaické. A sválně, kdo tady zná videa s Josefem, jestli můžu poprosit? No. Prostě jsi už známý, bratře. A teď se stala, a to je dobře, protože to přesně naplňuje podle mého názoru tu ideu dělení se. Z téhož důvodu budete jako vystupovat vy s kurzem zázraků.
s kurzem zázraků. Asi před měsícem a půl, nečekaně k mé radosti zastavil se Josef s Maruškou na Vysočině a seděli jsme pod Vořechem a najednou Josef začal. Josefe, vítám tě, pojď. Já jsem říkal, já tě strašně poprosím. Říkal jsem, já tě moc poprosím, pojďme takhle třeba i částečně ve spolupráci říct, na co jsme přišli. Mě vždycky moc těší, když já mám nějaké pozvání z té Amazonie a pak se dozvím, že někdo jiný, velký, slavný, to říká podobně to cítí. Pro mě je to vždycky potvrzením, přece jenom, že nešílím, že to je jedna velká pravda, která se projevuje mnoha různými důkazy, vhledy, poznáními. Co jsi mi prosím tě začal, Josefe, vyprávět a co tě tak zaujalo na té úloze andělů a božích pomocníků z hlediska podání Edgara Cayceho? Děkuju. No, co tě zaujalo? Ještě úvodem, to téma není moje téma, já nejsem člověk oddaný takovým těm nezjistitelným duchovním silám, jako jsou anděle, ale Ilonka, tedy Rudová partnerka, mě asi před půl rokem požádala, abych to vyhledal v literatuře. Já mám rozsáhlou literaturu, kterou jsem ani nečetl. Není to jenom Casey, to dalších 10 mystiků, většinou Indie. A tady to mě zaujalo, protože jsem na to nikdy nenarazil. A tak jsem to vyhledal, to asi půl roku. A Ruda pak říkala, aby jsme o tom teda, on taky má samozřejmě znalosti z té andělské nebo angelologické literatury. Má z toho, protože to občetl v Biblii, že by bylo o tom pojednáno, zejména Starý zákon. A Ruta začala se mnou diskutovat na to téma, že on má trošku jiné názory, to vlastně se hádali a pak něco natočil. A zajímavé na tom bylo to, že jeho názory pochází jenom ze Starého zákona, o těch názorech nějakých mystiků nebo jasnoviců neměl ani ponětí, tak jako já jsem neměl. A začali jsme teda debatovat o tom, kdo to jsou anděle, a proč tady jsou a k čemu vlastně prospívají. A já jsem se potom na to díval, na té kristiovské literatury, a můžu vám říct jenom souhrn, že jsem to všechno řekl už na Rudově kanálu asi před 3 měsícema. A nedávno jsem to ještě rozšířil o takzvanou, já nevím, teorii stvoření, která k tomu patří. To se taky vyskytuje v té jeho literatuře, který myslím kristiovské. No a v podstatě, abych teda shrnul to, co jsem už tam řekl, je, že Casey rozděluje ty duchovní bytosti mimo zem, tedy ty, které nemají tělo, na tři typy. Nejvýše postavení jsou pro něj, on jim říká nikoli archanděle, ale on jim říká zástupci boží síly a boží moci, nebo boží vůle, nebo boží mysli, tak je takový celkem synonymický pojmenování. A on je nazývá, v podstatě zná jenom 3, ne těch 7, jak se užívá to slovo archanděl, však znáte ty jejich jména. On užívá pouze 3, říká, že v čele těchto andělských zástupů stojí Hariel. Hariel, jméno, který mi bylo vůbec neznámý, já znám Ariel, a tohle je Hariel. A taky jako málo lidí ví, že to je takzvaný šéf nebo hlava všech těch andělských bytostí, takzvaný náčelník těch božích nebo andělských zástupů, on tomu říká. Pak je tam Michael, kterým on to asi fakrát komunikoval, protože přes něj se projevil. A projevil se v literatuře dostatečně vyjasněné, jak se projevil, já to nebudu, abych neodbíhal od tématu. A pak ještě uznává, toho Michaela nazývá pánem cesty, pánem změny a cesty. Mně odpovídá to zhruba indickému pojetí Višnuji, abyste viděli, jo. Je to člověk, který způsobuje zvraty, změny, je to vojevůdce, plán vojevůdce jako těch andělských zástupů. A pak je tam ještě jméno, které zmínil, a to je Gabriel. Gabriel pro něj byl zvěstovatel, nic víc. Zvěstovatel takzvané boží síly. Ostatní nezmínil, ale uvedl naproti tomu druhou skupinu původních andělů, kteří se odklonili od té univerzální mysle, protože Boha on definuje jako jednotu všech sil, včetně tedy mysle, vůle a ducha, tedy živé síly. A tyto bytosti, které byly původně andělské, které se odklonily, on nazýval vzbouřenci, těm lidem se dneska říká
démoni, abyste viděli, kdo to jsou démoni. A v čele teda démonu je podle starého zákona Satan, ale podle nového zákona Lucifer, že to je úplně to samé. A je zajímavé, že právě varoval před dalším jeho stoupencem, který se jmenuje Ariel. Nikdy jsem o něm neslyšel, když řekl právě to slovo, Uriel, Rafael vůbec nic nevím. To tam vůbec neřekl, ale varoval před Arielem. A varoval samozřejmě před Luciferem. A takže to je protipol této boží síly, která se projevuje v andělích. Anděle jsou jim definováni jako bytosti z pravidla pestvané, které můžou rozmnožovat své síly a hýbou hmotou. Hýbou hmotou. Takže jsou obsaženy v živlech. Například vítr, dneska se to viděli, voda, země, oheň. A ještě on uvádí v některých případech éter. Éter je něco jako prostor, to je jedno z prvních vlastně podle starého zákona, víte, jak to bývá, kdo spořitelský princip, to potom když si mluvil, ale když si to doplnil, on to nerozváděl. Jako nerozváděl tu starý zákon, tam se říká, že na začátku stvořil Bůh nebe, zemi, vody a tak dále, a tak dále. On říká, že s tím nemá jako problém, že to je jako starý zákon, že proroci se nemýlili, ale rozvedl tam, koho konkrétně stvořil. Takže říká, ty zástupci boží síly, které, nebo vůle, nebo vysle, mezi ně tedy patří ty nejvyšší bytosti, které stojí před trůnem božím, on to říká, to jsou ty archanděle. Starý nový zákon jim říká archanděle. Ale on jim říká zástupci boží síly, nebo boží vůle. A pak naproti ním stojí teda ty odpůrci, kteří se zbouřili, protože prostě došla trpělivost asi, protože jestliže jste součástí nějaké boží síly a jste s nima v jednotě, tak vlastně plníte jenom vůli někoho jiného. Že jo? Takže tyto lidé, nebo tyto duše se zbouřili, nikdy se nevtělovali. Tyto dvě bytosti se, jako třeba ten Michael nebo ten Lucifer, nikdy se nevtělovali. A tento protiklad těchto božích zástupců, kteří mají navíc anděle, jsou trošku níže, takže nad nima stojí ty archanděle, to jsou ty vykonavatele boží vůle a pod nima jsou nástroje archandělů, prostředky nebo nástroje a tím říká anděle. Anděle jsou mnoha vrstevní, mnoha úrovňové bytosti, zpravidla beztvaré, ale dokážou přijmout tvar. Tvar přijímají zpravidla po inkarnaci. Anděle se taky inkarnují, výjimečně na zemi se inkarnují, protože potřebují něco prosadit. To, co se nepodařilo, tak potřebují prosadit. Na zemi tím pádem přijímou tvar, říká se tomu myšlenková forma. Ta myšlenková forma je rozsáhle diskutovaná v jeho díle, v jaké si hovoří. Co to je myšlenková forma, se nebudu rozvádět, to bych odběhl od tématu. No a mezi těmito dvěma silama se pohybují lidské bytosti, původně také andělské bytosti, které byly stvořeny na samém konci toho procesu. A dostali něco navíc. Dostali tu svobodnou vůli. Oni všechny tyto bytosti andělské mají svobodnou vůli. Ale ta je v jednotě s tou univerzální, nebo s univerzální myslí. Tím pádem se neodlišuje. Tam není vystoupení z řady. Zatímco lidské bytosti dostali něco asi navíc vedle té mysle a vedle toho ducha, toho hybatele vesmíru, jak se říká, takové univerzální síly, která se vyskytuje všude, dostali jakýsi vzdory, to prostě posledek, já nevím, jak se to jmenuje česky, je to v angličtině impuls, mluví o tom ale ten Steiner. A tento impuls způsobil, že se ze zvědavosti tyto andělské, původně andělské duše dostali buď vlastním přičiněním, tedy sestoupením, nebo byť stvořením té myšlenkové formy a stvořením svého těla. Dostali se do hmotného těla. A to jsou lidé, lidské duše. A on říká, že to nemělo toto sestoupení nějaký katastrofický záměr, že to byla v podstatě boží hra, tedy hra na společníky. Protože lidské duše byly původně stvořeny na rozdíl od andělů, to jsou anděle, ty zůstaly jako vykonavatele jeho vůle, byly stvořeny původně jako společníci, spolutvůrci toho nejvyššího. Společníci. On na tom trval, protože všichni ostatní jsou jenom vykonovatelé a jakýsi prostředníci a nástroje Boha, tedy toho stvořitele, který nikdo neviděl, ani to není bytost, je to v podstatě jenom síla, která se rozdělila na nějaký ty duše, že ta síla se rozdělila. To je takový to jeho vysvětlení celého stvoření. A mezi těmi dvěma protipóly, tedy abych to dokončil, existují ty
lidské duše. Lidské duše to dostali do těl částečně vlastní vinou, tím, že byly zvědavé, a navštěvovali bytosti už na zemi. A částečně byly stvořeny někým jiným. Buď teda vlastní silou, ale v podstatě říká, když se podíváte do Sitchina a jeho 12. planety, tak s lidskými dušemi bylo manipulováno na zemi tím, že se některé z nich dostali do zvířat a s tou manipulací s těmi zvířecími geny, s tím, jsou, tím byly prosuli někdy 10 000 let a 15 000 let před Kristem Anunnakové. Vy jste o tom slyšeli v tom jeho díle 12. planeta, podle se rozvádí to složité téma. Kdo byli Anunnakové, to byli návštěvníci z planety údajně Nibiru, říká Sitchin, kteří se stoupili na zem, aby tady těžili zlato, jelikož si zničili vlastní planetu, prostě potřebovali zlato. A dostali se na zem, tady našli v jižní Africe velké množství zlata a tam začali někdy 12 000, 15 000 traktistem těžit to zlato pomocí otroků. Nebylo to nic nového, v Atlantidě už používali otroky, to byla otrokářská společnost, říkali jim věci, byly to bytosti lidské, ale ve zvířecích tělech. To jsou takový ti, kteří byli zničeni po té první potopě. To je takové to chybné sestoupení do zvířecích těl. Jednalo se v podstatě o opice, ale ne, že by tam byly jenom lidské duše, byly tam i ty duše původních zvířat. Protože, abych to ještě rozvedl tady k tomu těm duším, ty andělské duše jsou vykonavateli, mají vlastní vůli a vlastní mysl, ale mají neoddělenou od té univerzální. Takže nemůžou vykonávat něco jiného, než je jim přikázáno. Přikázanému vyššími mocnostmi. Starý zákon uvádí těch mocností několik, 7 řádů těch andělských bytostí, ale když si, jak říkám, mluví jenom o 2 nebo o 3. A tyto Anunnakové potom, když manipulovali s těmito zvířaty, který si potom taky mluví překvapivě, ale nenazývá je Anunnaky, říká, že tady byli lidé z té planety, která několik tisíc let, patrně 5, těžila zlato a používala k tomu otrockou práci, otroci se použili. Nakonec ty Anunnakové se země odešli, protože to po těch spourách, po jejich potomci jsou ty nefilim, to jsou ty obři, abyste viděli, to je uvedeno v té knize 12. planeta. No a ještě jsem jednu věc chtěl říct, toto, co všechno jsem řekl už v té rudově videu, se zároveň vyskytuje v jednom díle, který budete znát, je to 250 let stará práce Emanuela Swedenborga. Nebe a peklo, to je v podstatě to samé, ale teď si to trošku reinterpretoval, zejména z hlediska těch andělských sil, abych teda se k tomu vrátil. Anděle, my jsme vlastně jakýsi střední článek na půli cesty od těch bytostí, které se zbouřily, k těm nejvyšším bytostem, tedy na půli cesty k Bohu, jak se to říká obrazně. A my máme jedinou šanci tady v tom světě, a proto jsme taky, když si říká, se stoupili, abychom se zpátky přes tu zemskou sféru vrátili zpátky do toho univerzálního vědomí nebo do té univerzální mysle. To je vlastně naše výhoda, protože anděle to dokázat nemůžou. My máme tedy šanci jako lidé se stát zpětně opakovaně spolutvůrci a společníci Boha, tedy toho nejvyššího. My tady jsme vlastně jenom jako hra, jako zkouška. My jsme vlastně jako cesta těchto lidí, těchto duší přes tu zemskou a sluneční soustavu, protože tyto duše, naše lidské duše, se vyskytují jenom v těch slunečních, tam kolem plné sluneční soustavy. Po smrti většinou každá duše odchází na tu planetu, kde byla dříve. Ženy to mají z Venuši, muži většinou Mars, to jsou válečníci, to tak se říká, když je to překvapivý, ale někteří muži odcházejí jako mužské duše, ale ono to mužské duše není správné slovo, protože oni nemají pohlaví, že? Ale jsou to lidé s tendencemi mužskými, tak se to dá říct, jo? Ty duše mají prostě po těch mnoha inkarnacích tendence mužské nebo ženské a vracejí se na tu planetu, která je nejblíže, bývá to často slunce u těch nejvyšších, u těch níže postavených, to bývá zpravidla Saturn nebo Mars, a Venuše to bývá většinou u ženských duší, to vám považuje za ušlechtělejší. To je takový jeho názor. Taková ta vyšší duchovně postavená duše bývá většinou v ženském těle. To je jeho názor, já nechci nikoho
tady pochválit, ale většinou to je jeho názor. Takže to je zajímavé na tom poznání. No a aby to dokončilo těch andělích, jak jsem začal, je to překvapivé čtení, jako pro mě to bylo překvapivé čtení, já jsem to musel nastudovat a interpretovat, a není to jako můj názor, je to názor toho Caseyho, je, že tyto andělské síly tady jsou z určitýho důvodu, tedy nejenom, aby se naučili po tom oddělení se od té božské síly a od té vůle a mysle, aby se naučili zpětně milovat, tak jako když si to uměli, v tom nebyli, že a pak se oddělili, klesli, zapomněli na to, že padli v součástí kdysi nějakého celku, tedy aby se naučili nejenom milovat, ale aby se zprátky stali tedy anděli, jak byli původně, tedy to je ten cíl lidských duší. A andělé, jak říkám, rozděloval on na těch několik řádů a ty nejblíže lidem, každé to stvoření na zemi, to bych také rád řekl, každé stvoření na zemi, ať už je to živé nebo neživé, má svého anděla nebo skupinu andělů. Každé. Jedná se o rostliny, jedná se i o neživé věci. On rozděloval, kej si myslím, rozděloval celé stvoření, tedy tu hmotu, na živou a neživou. A to podle toho, jestli obsahovala mysl, nebo neobsahovala ty rudimenty, jak on to říká anglicky, mysle. Mysl je jedna ze součástí té bytosti naší, buď tedy lidské, nebo té božské. Mysl je řídící, jakási stavební a zároveň tvůrčí síla. A tato síla je obsažena ve všem živém. Ta síla je ve všem, včetně bakterií, virů, plísní, všude, naprosto všude. Jenom se chci zeptat. Ano. Nejedná se spíše o vědomí? Vědomí je něco jiného. Opravdu hovoříš o mysli. Mysl je základní síla a vědomí je jenom její aspekt. Představte si, že tato síla má svoje prvky, kterýma se vyznačily. Jednou z nich je paměť, jednou z nich je intelekt, to je rozum, a další je vědomí. Vědomí je podle něho schopnost si uvědomovat sebe sama. Nic víc. Je to jenom aspekt mysle. Buddhismus užívá vědomí ve funkci, ve významu mysle, ale když si to neříká, říká, že to je aspekt. Abych se k tomu vrátil, k těm živým bytostem. Živé bytosti tedy mají určitou úroveň nebo určitou částečku mysle. Zatímco ty neživé bytosti, jako kámen, voda, co tady kolem dokola vidíme, nemá. Je to prostě stvořená věc, která má sloužit, je to zhuštěná energie a má to sloužit těm bytostem živej, to je všechno, na jejich potravu, má to sloužit na jejich prostor, ve kterém se mohou projevovat, protože jenom na zemi, tedy ve hmotě, proto taky ty lidské duše se stoupily do těla, můžou něco změnit. V nebi se pouze plánuje podle jeho myšlenek. Pouze plánuje a dělají se hodnocení, to je všechno, takzvaný soud, se tomu říká křesťanský. Ale to plánování je hlavní důvod. A to uskutečňování těchto plánů se dá pouze dělat v hmotě. Proto se sestoupil do hmoty. No a abych to dokončil, to neživé stvoření je teda naprosto v moci toho živého stvoření. Ať už se na jakékoliv zvířecí druhy, nebo rostlinné, nebo život, nebo člověka jako nejvyšší tvor, všechny tyto živé bytosti mají mysl. Musíme rozdělit ještě živé bytosti podle jedné funkce, kterou bych si nazval vůle, tedy svobodná vůle. Tyto bytosti, živé bytosti, mají některé z nich svobodnou vůli a některé svobodnou vůli nemají. Svobodná vůle je další aspekt mysle, pokud na určité úrovni vývoje této mysle, této božské inteligence se tomu taky říká, dochází k vývoji, spíše bych řekl, předání vůle. Svobodná vůle je schopnost volit mezi alternativama, ale abyste ty alternativy, tedy možnosti poznal, musíte si použít mysl k tomu. Musíte vědět a poznat, jaké možnosti, tomu potřebujete určitou úroveň mysle, tedy intelektu a paměti a toho vědomí a fantazie, tedy představy, to jsou základní čtyři prvky té mysle. A k tomu, abyste si mohla přijmout vůli, musíte mít určitou úroveň. Všichni, každá i zvíře, každý zvíře tedy nemají vůli, ale mluvím teď konkrétně o lidech. Musíte přijmout určitý, nebo dosáhnout určitou úroveň toho té mysle, abyste si mohla využít ten princip vůle. A údajně jenom člověk, tedy lidské duše, dostal od toho stvořitele princip vůle. Svobodná vůle, jak jsem řekl, je schopnost volit mezi poznanýma alternativama.
Jinak nemáte kvůli k ničemu. Pakliže nevidíte alternativy, možnosti, co vám je nabízeno, tak si nemůžete zvolit. Musíte přijmout, tak to dělají zvířata. Zvířata dělají jednají podle instinktu. Jsou naučeny, jsou vedeny pouze instinktem. A jako schopnost volit mají možná ty humanoidní kytovci, kteří mají údajně v sobě lidskou duši. Delfíni, velryby a možná i některé opice. Ale když si popírá, že by člověk pocházel z opice, lidská duše je... Člověk je duše, člověk není opice. Že člověk byl stvořen jako duše a sestoupil omylem do nějakých zvířecích těl. Některé, to se stalo v Africe konkrétně, takže to je taky zajímavá myšlenka, trochu se k tomu jako vrátím. Protože v případě těch Afričanů, kde docházelo k zotročování té černé rasy, tak tato rasa byla údajně geneticky zmanipulovaná právě těmi Anunnaki. To se nestalo v případě všech čtyřech dalších ras. Na rozdíl od vědy, která uznává tři rasy, když si uznává pět ras. Bílá, černá, červená, žlutá a hnědá. Tedy na rozdíl je ta hnědá rasa, to je semická rasa. To byla zvláštní rasa, přišla od někud. Myslíme tím teď tu duši, rasu duši. Nemyslíme tím vůbec na tělo. I když se projevuje jako hnědá barva, tak přišla od někud z jiného části vesmíru a byla pověřena určitými úkoly, těmi tou galaktickou radou, to zase, když si užívá toto slovo pod jiným termínem. Abych se vrátil ještě k tomu, jo, tak to jsem chtěl říct, mi trošku vypadla souvislost, co jsem chtěl vlastně říct na počátku, ale myslím si, že to bylo, abych to dokončil o těch andělích. To, co jsem chtěl říct, je, že ty andělé jsou tedy vykonavateli Boží vůle, jsou to nástroji, zatímco člověk je pouze tvůrčí, má nadanou, má svobodnou vůli, je to pouze tvůrčí síla. Dělá něco navíc než ty anděle. A to je právě ta tvůrčí schopnost. Dělá, tady se podívejte kolem sebe, vidíte, že člověk tvoří. To dělají opice až na výjimky, některá zvířata nejsou schopni postavit barák. Jo? Nejsou schopni tvořit v tom smyslu hmotném. Mají svůj myšlenkový svět, mají mysl, ale nejsou schopni tvořit. A jak jsem už naznačil, ty živé hmoty, to živé stvoření se tedy rozdělují podle té vůle. Některé mají vůli, některé nemají svobodnou vůli. Ty, co mají svobodnou vůli, to jsou převážně lidské duše. Ty právě zneužili při tom sestoupení do těl. Zneužili tak, že se oddělili a zapomněli takzvaně na svého stvořitele, tedy na toho Boha. A tím pádem vlastně jim byla dána šance, to nebylo jaksi náhodné, nic na světě není náhoda, jim byla dána šance, aby se zpátky právě přes toto sestoupení do těl, ať už teda formou sestoupení jako takového, nebo stvoření toho těla samostatného, tak jim byla dána šance vrátit se zpátky k tomu svému stvořiteli, tedy k tomu svému zdroji, jak se to jinak říká, a to jako anděle, zpátky jako anděle, aby se dostali zpátky do té jednoty. To je vlastně zajímavé na tom člověku, že člověk má jedinečnou šanci, to anděle nemají. Tím, že se stoupil do těl, se může zpátky vrátit do toho původního zdroje jako spolutvůrce. A to je stará Indie, kdo z vás ví, že Indie považuje za člověka a lidské duše za součást Boží síly, za součást tvůrce, za součást stavitele tohoto vesmíru. A jsou tam taky samozřejmě protikladné síly, to je představitelem ten z té trojice božské, teď si mě napadá, s představitelem toho Višnu a oponentem toho Višnu a ten ničitel, jak se to říká? Shiva. Jo, tak to je vlastně, Indie používá symboliku docela jinou, ale v podstatě je to úplně to samé, když si to rozděluje na anděle a démony, anděle jako široký pojem, tam patří také samozřejmě návštěvících z vesmíru, kterých my jim říkáme EET, že to patří mezi lidské duše. Ano, to patří mezi... EET, ano. Ne, EET. EET tomu říká Babiš. EET. Správně. Extraterestiální, ano, správně. Takže tam patří všechny ty návštěvníci z vesmíru, to jsou také lidské duše, mají jiná těla, mají pro nás neznámá těla, my je vidíme často, jak v těch internetových stránkách, jak americká NASA našla bytosti, které měly přibližně podobnou
tvar nebo podobný rysy, jako má člověk. Bylo tam všechno jako člověk, byly tam oči, uši, každý trošku to vidí jinak, ale je to taky lidská duše, mají taky svobodnou vůli, taky ji zneužili a čekají taky na vtělení. Žijou na jiných planetách, ale na této planetě se vyskytují lidé v tomto tvaru. Na jiných planetách, v jiné sluneční soustavy, mimo ní se vyskytují jiné bytosti. Mají svou prostě svoji podobu, mají svoje fyzikální podmínky na té planetě, takže jsou úplně jiný. Takže to, co vidíte na této planetě, není nikde jinde na světě. To je tak jedna z otázek, které mu položili, jestli ten život, jak je na, a věda o tom taky ví, jak ten život, který je na této zemi, jestli je podobný jako životu na těch jiných slunečních nebo tady jiných galaxiích. Říká, všude je život v nějaké formě. Ale ten, co je na Zemi, není nikde jinde. Všecko je jedinečný. Neexistuje podoba. Žádná podoba. Všecko je jedinečný. Takže to je odpověď taky na otázku týkající se právě těch návštěvníků z vesmíru, těch ET. Ty jsou tady, byli nás a pozorují nás a budou nás pozorovat, kde budou se do toho dění na Zemi plést. A to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct o těch andělích. Já si myslím, že toho bylo dost. Já bych ještě jednou teda doplnil. My jsme si tam právě pod tím ořechem notovali, z jakého si radostného chlapeckého úžasu nad znovu objevením skutečnosti, že vlastně ta příroda, že vše živé má své správce. My jsme teď tady mluvili o struktuře těch andělů a o jejich vzniku, ale možná se ještě sluší připomenout, že skutečně vše živé, i zdánlivě neživé, má v té duchovní říši, já tomu říkám, kormidelníky, mechaniky, opatrovníky, faráře. A to právě je potom to, co umějí lidé, jako byl Bedřich Kočí, když vypráví, že těm dámám při té túře po slovenských Tatrách, když plakali, že zmoknou, tak jim vytvořil ten koridor. Včera to tady jenom tak nepatrně naznačil William, že také v době, kdy užíval sidhy, tak uměl ovlivňovat počasí, když si to zkoušel. Co je? To neovlivňuje člověk. To je prosba ke správci. A když správce uzná, že je důvod, já bych ji chtěl připomenout, protože ty už jsi se mezi tím zase posunul v tom zkoumání kousek dál, ale to, co tam bylo krásné, byl právě ten tvůj chlapecký úžas a jak jsi popisoval ty správce jako od Caseyho popisu. Ono to je, víte, člověk nemůže nikdy všechno říkat stejně, jako to říkal před třeba měsícema. Takže tady to téma toho mého překvapení, že celý tento svět, hmotný svět, je vyplněn bytostmi, kterými říkáme anděle, jsou tady taky jeho protivníci těch andělských světů a tyto síly jsou všude kolem nás, jsou někteří dokonce v nás, pokud se jedná o ty přisedlé duše, že? Ale těch je tady taky dost. A některé zneužívají člověka a některé mu pomáhají. Takže každý člověk má nejméně jednoho takzvaného strážce, ochránce, strážce, správce, jak to říká Igor. Je tady, ten svět je tak zařízen, že jakmile došlo ke stvoření něčeho, okamžitě byla nějaká bytost pověřena správou nebo ochranou nebo řízením. I když si myslíme, že nikoho kolem sebe nemáme, tak jsou tu lidé, kteří to vidí. Já znám konkrétně jednoho, který vidí všechno kolem vás, všechny ty bytosti, ať už teda ty světlé nebo ty tmavé, že oni to rozlišují, takové ty, které sají energii, nebo takové ty, které vám ji dodávají, které vám ukazují cestu. Já jako osobní zkušenost s tím nemám, bylo mi řečeno, že samozřejmě kolem mě a kolem vás, kolem každého se pohybují strážní andělé, většinou modré barvy, většinou modré nebo bílé. A ty všechny ty bytosti jsou tady a nejenom kvůli nám, ale zrovna tak tady jsou zvířata, které mají a celé zvířecí druhy kolem sebe spoustu ochránců, spoustu strážců nebo řídících takových těch sil, které, a zrovna tak je to u rostlin, všechno živé má prostě kolem sebe opatrovníky, správce nebo, jak se říká, strážce. Všechno živé je jaksi dohlíženo, nebo je na to dohlíženo. A mě překvapilo na tom, že Casey
když se ho ptali na tom, kolik vlastně tady těch bytostí je, on řekl vždycky, no to se nedá spočítat, to tady miliony. Jsou tady kolem vás, za váma, všude kolem vás, vy to nevidíte, ale já to vidím, já vám můžu říct přesně, jak vypadají. Takže já jsem z tohohle jako trošku nadšenej, protože jsem si vždycky myslel, že člověk je na světě sám, ale to není vůbec pravda. I v dobách té krize, když jste v depresi, když máte nemoc, když nevíte kudy kam, tak stačí jenom těmto silám kolem vás věřit. Protože všechno, když věříte, tak všechno dokážete. Protože když se na ně obrátíte, tak je to jen otázka času. Když jim nevěříte, tak vám těžko pomůžou, protože si je odháníte. Stačí se na ně obrátit formou modlitby, prosby a oni vám pomůžou. Vy nevíte, že to je prostě jako odpověď jejich. Stačí se třeba ráno probrat ze sna. Obvykle bývá člověk ráno nejvíce přístupný těmto bytostem. Zpravidla ani neví, že mu vnukávají různé myšlenky a různé postoje a různé názory svoje, které potom člověk interpretuje jako svoje, ale to se tak skutečně děje. Je to tady všude, zejména ráno, když je člověk v klidu, probudí se, já nevím, s těmi 5-6 Hz mozkovou frekvencí, tak takováto síla, takovouto sílu vnímáte velmi snadno. My si jako ani to neuvědomujeme, my si myslíme, že jsme sami, že, ale jsou tady všude kolem nás, jenom ne, je třeba, jak si nepropadáte bez naději, že tady nikdo z nás, já nemyslím na přátelé, že teď myslím právě na ty bytosti kolem nás, že tady nejsou, oni tady jsou, oni tady byli vždycky. Oni tady jsou od samého stvoření tohoto světa. Nesestupují do těla až na výjimky, jsou mezi náma taky lidé, kteří byli kdysi andělské bytosti. Přijali formu a už si tu formu ponechali. Tady mi řekne, sestoupí taková ta andělská bezpadná bytost do těla, jenom protože potřebuje pomoc nějaké rodině, nebo potřebuje a zpravidla nemá karmu. Zpravidla si ani tu karmu neudělá, a když si ji udělá, tak ji zmaže ještě ten samý rok, to říkal Casey. Takže takovéto bytosti sestupují do těl, mají myšlenkovou formu, tedy mají formu, tu si ponechávají po celý svou existenci. I když se zpátky dostanou do nebe, takzvaně tedy do té jednoty s tím myslí a vůlí, tak si ponechávají tento tvar, už se nemůžou tohoto tvaru zbavit, tomu se říká myšlenková forma, tomuto tvaru těla. A ten tvar je proměnlivý, je známo, že člověk při vtělení, a těch vtělení každý má několik desítek, možná stovek, záleží to na vyspělosti té civilizace a duchovní vyspělosti toho člověka, tak je zajímavé, že ten člověk si ponechává pro ty všechny svoje inkarnace přibližně stejnou podobu. Pohlaví se může měnit, ale podoba zůstává zhruba stejná. Myslím tím na fyzické rysy, obličeje, takový ten celkový vzhled, takový to celkové chování, to všechno si ponechávat. Pochopitelně, že můžete přibrat na váze, můžete ubrat na váze, ale když tu váhu zhodíte, tak dostanete zpátky ten původní tvar. Takže uvnitř těla si nosíte sebou tvar, který jste měli po všechny inkarnace. Tělo si to pamatuje si to duše, ta skrze hormony, ten tvar buduje. Duše působí přes všechny ty čakry, které produkují, nebo které mají přístup k těm žlázám vnitřní sekrecí a ty přes ty žlázy vnitřní sekrecí, to jsou jakési největší síly v těle, ty vám vybudují tvar, jaký si přejete. To je všecko zákon, to není názrak, to je všechno součást zákona. Vlastně mysl je základ všeho, vůle jakýsi doplněk, jakýsi výdobytek té mysle, když dosáhne určité úrovně, tak dostává vůli, ale mysl, to je něco, čím se vlastně ta každá bytost na zemi, ať už andělská, lidská, archandělská nebo demonická, projevuje. Ta základní funkce mysle je tedy stavit, tvořit a jak to už jsem řekl, stavit a tvořit. A to je všechno asi tak. Jak mi Jura říká, ale to skončil. Ne. Děkuju. To je totiž něco, co když chceme chápat, tak bych to vlastně nazval kurzem zázraku. A tím bych nesmírně poděkoval Josefovi za to, že vždy plamený a zapálený prostě projev nestárnoucího, věčně mladého badatele.
a myslím, že je to nakažlivé. Takže, jestli souhlasíte, tak moc děkuju a doufám, že zase přijedete, Maruško, i tebe moc vítám.